Zdravím všechny u dnešního videa a dnešní video bude po fakt dlouhé době podzimní haul. Tyjo, když se nad tím zamyslím, tak reálně jako haul jsem nenatáčala tak strašně dlouho, aby se si o něho hrozně psali, takže máte ho tady. Já jsem si teďka v poslední době jako nakoupila poměrně dost nových kousků oblečení, hlavně teda na ten podzim, protože jsem samozřejmě měla samý topíky na léto, že jo. Takže jsem třeba něco objednala jako na Zalandu nebo na nějakých e-shopech a taky jsem zavítala do Primarku brněnského, protože ho tady máme nově, takže samozřejmě. Jako já jsem tam nesměla chybět, jo? Takže vám tady ukážu nějaké jako tipy na podzimní oblečení. Většinou teda musím říct, že jsou to jako vršky, protože nevím, proč jsem si nekoupila jako žádný kalhoty nebo něco, ale jako by já je normálně mám, že jo? Takže spíš jsem se zaměřovala na různé jako svetříky, trička, prostě mikiny a takhle. Těch tady mám jako víc než dost a potom tady mám ještě nějakou bižuterii, no všechno vám to samozřejmě ukážu a uděláme si takový trošku i try on haul, takže to uvidíte i na mě, jak to vypadá. Tak jo, já to nebudu nějak dál zdržovat, budu moc rád za každý like, koment, odběr nebo třeba i sdílení tohoto videa. Napište, co z tohohle oblečení se vám třeba nejvíce líbilo. A jestli byste třeba nějaké hauly chtěli takhle častěji, jestli vás tady tenhle koncept videa třeba baví, protože já si myslím, že jenom za čas je to docela fajn. Určitě nezapomeňte objednávat můj merch na tryza.store, protože tam je samozřejmě spousta věcí, ale co se týče mé batikované kolekce, tak už tam fakt jako pár kousků, už se nikdy tahle kolekce nebude prodávat a dovyrábět, takže pokud ji ještě chceš, tak určitě nabíhni na tryza.store a pořiď si. A samozřejmě nesmím zapomenout ani na moji knížku, takže si ji stále můžeš objednávat na albatrosmedia.cz. A nebo ji taky koupíš ve spoustě knihkupectvích. A myslím si, že teďka na ten podzim, kdy třeba jako není úplně nejideálnější počasí a budeme třeba často i doma, tak si nějakou knížku můžeš pořídit, takže si třeba můžeš přečíst právě tu moji. Tak jo, a my jdeme na holík. Já se začnu tady tímhle svetříkem, který mám jako rovnou na sobě, protože se mi hrozně líbí. A je to takový jako tenčí svetřík, teďka na podzim úplná ideálka. Myslím si, že má i takový docela podzimní vibe. Hrozně se mi tam právě líbí ta kombinace té béžové s právě tou černou. A taky musím říct, že jako toho černý oblečení, jenom těch vršků mám docela dost, takže u mě je docela úspěch, že má takový krásný ovzlášení prostě tady tohle vzoru. Hrozně se mi na tom líbí, že je taky kroplý, takže vypadá dost dobře, když si k tomu vezmete nějaké jako fajn kalhoty a jako věřím, že tady tenhle vynosím na podzim fakt dost. Potom tady mám jedno oversize tričko a to vypadá takhle. Ten vzor je naprosto boží, je to takový jako liquid vzor a zároveň já jsem hrozně ráda, že konečně jsem si koupila nějaké jako oversize tričko, které je trošku světlejší, protože vy vidíte, že je prostě takhle bílo-černé. Je teda značky Monky asi a já jsem ho normálně kupovala na Zalandu, nebo teďka jako spoustu těchto věcí je hlavně ze Zalanda. Když jsme u těch tryšek ještě s krátkým rukavem, tak tady mám právě ještě takhle jedno, které je, řekla bych, i trošku batikované a je takhle dvoubarevné, respektive já už tohle tričko jednou mám právě s béžovou, ale teďka jsem si ho koupila, ono na té kameře není moc vidět, ale je to taková jako do tyrkysova, do mintová, jo, do takové jako šedé mintové, takže jako moc se mi líbí samozřejmě a i ten střih, prostě naprostá ideálka, je to teda jako univerzální střih. Jo, tak tady tuhle značku teda jako vůbec nepřeštu, ale chtěla jsem říct, že od téhle značky právě dělají různé jako mikiny i trička právě pro páry, nebo prostě, že to je, že se může jak kluk vzít, tak i holka právě a mají tam různé i jako couple fotky, takže prostě se mi právě tohle tričko hrozně líbilo. Takže jsem se ho samozřejmě vzala, protože to béžové předtím, co mám, které je úplně jako stejné, akorát má béžovou barvu, tak se mi strašně jako dobře nosí. A obě dvě tady tyhle trička jsou ze strašně super materiálu. Fakt jsou takové tenčí prostě a nejsou z takového toho nepříjemného, tvrdšího materiálu, protože na tom není přímo jako ten jako potisk, i když to tak třeba vypadá. No, mám tady jeden spodek, jo, takže úspěch prosím fanfáry. Jsou to tady tyhle skvělý tepláky ve fialové barvě, protože já takovýhle fialový teda nemám a musím říct, že i se mi hrozně líbí právě, jak je to takový ten cargo styl jakoby tepláku, i když jsou to prostě tepláky a nejsou to přímo kalhoty, protože tady máte ty kapsy, že jo, a jsou takové jako volnější, jsou hrozně příjemné. Já je mám teda z Primarku a myslím, že tam měli i spoustu jako jiných barev, ale třeba černé jsem si nebrala, protože ty už jedny takovýhle mám. Takže teďka úplná ideálka, prostě když potřebuju tepláky a potřebuju barevný, tak už mám. Potom tady mám další svetřík, který už mám teda jednou v bílé barvě, ale dostala jsem teďka jako od mamky k svátku tady tento úplně krásný chlupaňovský svetřík právě v tyrkysové barvě a jako musím říct, že je naprosto boží. Hrozně se těším, až ho budu nosit, protože jako zaprvé je jako totálně příjemný, to je prostě úplně jako plišáček, úplně cute a zároveň se mi samozřejmě líbí, jak má právě ten výstřih do toho Včka, protože to já teda radši nosím, protože já právě hrozně nemám ráda, když to mám hrozně ke krku, protože mi to strašně dělá jako zvláštní obličej, jako fakt jako je to takový, že bych to třeba ráda nosila, ale myslím si, že ke mně to absolutně nesedí. To samý třeba nemůžu nosit úplně roláky, takže proto třeba vyhledávám tady takovýhle svetříky a myslím si, že i jak jsou trošku kroplí, včetně tady tohle, že není nějaký úplně extra dlouhý, tak to vypadá jako ještě líp s tím Včkem právě. Další tady mám svoji oblíbenou mikinku. Já jsem vám to právě ukazovala už v jednom vlogu a to je právě tady to.
tahle kroplá mikinka, která je šedočerná, má takhle úplně super ty rukávy. A jak vidíte, hej, vidíte ten rukáv, jakože on je spojený jako tady s vrškem a se spodkem. Takže je taková jako vzdušná, ale zároveň není nějaká jako extra oversize, jakože je taková fajn právě a je super, že tady jak je kroplá, tak že tam máte právě gumu, takže vám to tak jako stáhne a v pasi to vypadá docela jako pěkně, takže tady tuhle fakt jako hrozně ráda nosím, už jsem ji měla jako na sobě docela dostkrát. A je právě tady ty rukávy, že i když jsou takhle širší, tak ono to na vás takhle jako moc nevypadá a tady jsou právě stažené u té ruky. Jo a tahle mikča je teda od značky Trendyol a to je poměrně moje teďka jako celkem oblíbená značka právě na Zalandu, protože občas tam mají fakt jako hodně hezký kousky, které jsou i třeba střihem zajímavý a nějaký jiný značky úplně na Zalandu to třeba nemají, takže na to určitě mrkněte, protože někdy, fakt jak říkám, se tam objeví něco fajn. Já tady mám třeba hrozně moc svetru, jako mohla bych se trošku klidnit. No, mám tady z Primarku takovýhle černý svetřík, který jsem jako se myslela, že si právě budu třeba brát k nějakým topíkům, protože si ho nebudu jako zapínat, protože on je teda delší a myslím si, že jakoby nevím, jestli se mi úplně na sobě líbí, když ho právě mám jako zaplý s těma knoflíkama, jo? Protože vidíte, má tam knoflíky a normálně by se zapnout dal, ale mi se teda mnohem víc líbí, když ho právě mám jako rozeplý, takže určitě k nějakému topíku prostě nebo k riflím a jinou, vypadá to jako fajn, takže tenhle mám z Primarku, je to normálně klasický takový ten svetr, akorát černý, protože já jako takovýhle svetr černý nemám přímo, který bych nosila právě jako rozeplý, protože mám samé jako šedé a béžové a takhle, takže jsem ráda, že mám konečně takový jako univerzální a věřím, že teďka na ten podzim se to bude hodně hodit. Pak tady mám, to jsem teda trošku zkusila jako experimentovat se střihem, jo, protože když jsem to vydávala, tak jsem si říkala, ty brďo, snad mi to jako bude sedět. Já ani nevím, jak vám to tady mám ukázat, protože ono to prostě ani nedrží, jo. Prosím vás, je to takovýhle jako top s delšíma rukávama, má takový zebrovaný vzor na sobě a tady tohle, takhle se to vlastně dá jako na krk, tady máte takovýhle výřez, pak tam máte ramínko a pak tady máte právě už ty jako rukávy a je to ještě kroplý. Jo, trošku zmatek jakoby, ale vypadá to dost dobře. Kvůli tomu střihu je to takové jako elegantnější, zároveň to není nějaký jako oversize úplně a vypadá to jako dost fajn, i když jsem z toho celkem obávala. Já jsem si ho právě koupila ještě v černé jako barvě, abych samozřejmě zase měla klasiku, že jo? Ale jako mnohem více mi líbí teda tady tohle s tím zebrovaným vzorem, protože vypadá to jako moc fajn. Zůstala bych asi u těch topů teďka s těma dlouhýma rukávama. Opět jsem to teda objednávala na Zalandu, ale je to od značky Pull&Bear a je to takovýhle jako zase kroplý topík a ono je na tom zajímavý to zase, co se týče střihu. Má to zkrátka takový překřížený střih uprostřed, jo, že vám to jde jako takhle a takhle. Vypadá to dost zajímavě, je to teda spíš jako takový už teplejší materiál, takový jako svetřík spíš. Pak tady mám úplně svůj oblíbený svetřík další, jo, já tady mám svůj svetr. A to je tady tento úplně cute, jakoby béžovej, nebo takový krémovej spíš svetřík, který je ale z naprosto geniálního materiálu. Fakt jako, já se přiznám, že ho mám teda jako dvakrát, jo, protože jeden mám takový ve starodůžové a druhý právě mám jakoby takovýhle jako krémový. Je teda zase z Pull&Bear, ale zase z Zalanda, což mě docela překvapuje, protože já teda od Pull&Bear mám trošku zkušenosti takový, že třeba ty velikosti jsou strašně takový zvláštní, že to mají hrozně jakoby menší ty velikosti, ale zároveň u některých kousků oblečení, když jsem si právě vzala třeba jako o to číslo větší, tak to bylo zase úplně obrovský, takže jakoby nikdy moc nevíte, ale tady s těma svetrama a s tím tričkem, tak se mi to právě povedlo jako a nemusela jsem nic měnit nebo vracet, takže jako super. Je takový úplně jako vidíte natahovací, prostě takový úplně cute, jakože fakt je hrozně příjemný a když mám na sobě, tak se cítím hrozně fajn. No, další topík s dlouhým rukávem, tak je zase překvapivě v černé barvě. Ten je opět zajímavý trošku jako střihem, protože má tady uprostřed dvě takové jako nastažení a na zavázání. Je tady od téhle značky a dostala jsem ho teda od mamky, už jsem ho měla i na showtimeu, prostě je to takové jako fakt hezké tričko nebo topík právě zase k nějakým třeba zajímavým kalhotům, no prostě je to zase kroplý, takže vypadá to moc fajn a hrozně se mi líbí, takže už jsem ho samozřejmě jako nosila. A ono je jako dobré mít v šatníku i nějaké takové trošku jako univerzálnější vršky. Ty brďo, dávám vám hádanku, co teď vám další ukážu. Správně, svetr. Ale tenhle je fakt dobrý. Podívejte se na to, jo. Tady tenhle vzor vypadá mega dobře. Je takový jako geometrický, abstraktní, ale zároveň naprosto nesymetrický a vypadá to strašně dobře. Jako zase jsem přemýšlela, že ho budu nosit. Tenhle teda musím říct, že mi sedí jak takhle zaplý na ty knoflíky, tak právě i jako rozeplý zase k nějakému topíku. Takže z toho mám mega radost, protože samozřejmě máte dva outfity třeba, že jo. Ale je takový teda už těžší, neříkám, že je z tlustšího materiálu, ale
ten materiál je takový jako trošku tvrdší, ale furt to není nic nepříjemného. Je teda zase o značky Monki, je ze Zelanda, klasicky. Když tak není to žádná spolupráce, cash by samozřejmě, ale není to tak. Tenhle svetřík je zase takový trošku kroplejší, jo, není to nic jako extra dlouhýho, takže zase já to mám takhle jako ráda právě tady u těch různých, ať už třeba mikin nebo právě i těch svetrů, spíš teda těch svetrů, že je to takový kroplý, protože nevím proč se mi to na sobě líbí víc, zkrátka myslím si, že mi to trošku sedí víc než nějaký úplně extra dlouhý svetry. Topík, a jak jinak než v černé barvě. Značka zase Trendyol a tenhle je fakt top, protože má takhle právě výřezy, jak můžete vidět, tak nemůžete vidět. Jak můžete vidět takhle na rukávech a vypadá to strašně cool, je to hrozně hezký obzvláštění, zároveň je to právě takový basic top, takže zase k něčemu třeba zajímavějšímu nějakému spodku, prostě úplně ideál. Fakt jako tady tyhle topíky se hodí v různých jako příležitostech a fakt teďka na podzim je to naprostá ideálka, nebo i jako na zimu, že jo, pokud nechcete přímo jako mikinu a vezmete si na to třeba teplejší bundu, tak je to fakt jako skvělý. A teď tady mám nakonec svoje úplně mega oblíbený mikči, ty vám musím ukázat, hele, pojďme na to. První tady mám tuhle skvělou, úžasnou, úplně graffiti mikču, je teda z Bershky, zase můžete na Zalandu nebo možná i Bershce přímo, ale vypadá naprosto úžasně, jakoby hrozně se mi líbí, zároveň jsem právě ráda, že mám takovou světlejší mikču zase, takže jako takhle vypadá a já jsem ji strašně dlouhou dobu chtěla, vypadá fakt jako úplně božský. Já už vidím, že ho prostě budu nosit reálně furt. A já jsem úplně právě chtěla takovouhle crazy mikču, protože jako já mám nějaké vzorované, jako které jsou třeba zajímavější. Hodně samozřejmě mám batiku, protože to jsem jako nosila minulý rok fakt furt na zimu právě. A i teďka je nosím samozřejmě. Ale taky jsem se zaměřila trošku právě na takové ty basic mikči, takže jsem ráda, že mám teďka takovouhle úplně crazy, úplně výraznou. No a co bych tady taky asi jako zakomponovala, tak je jedna mikča, kterou jsem si koupila na koncertě MGK, protože jsme právě byli na koncertě Machine Gun Kellyho a právě tam měl samozřejmě i merch, měl tam merch i Jan Dior a měl tam merch i Phantom. Jako musela jsem samozřejmě koupit tady tuhle mikču prostě s přímo té tour a je to jako úplně oficiál exkluziv, protože samozřejmě tady je napsaná i Česká republika, že jo, takže je to takový, že víte co, vzpomínka jako z toho koncertu, náhodou ta mikča vypadá mega dobře, má samozřejmě i potisk takhle jako na rukávu a i tady ze předu, i právě tady ze zadu. Prostě jsem úplně mega radost a občas si takhle vezmu prostě a zároveň je to jako od mýho oblíbeného interpreta. Takže jo, i tady tuhle mikču zařazuju do svých podzimních kousků. Já teda furt nosím nějaké jako stříbrné srandy, jo, prostě bižutery nebo náušnice třeba, nebo právě náhrdelníky nebo takhle. Tady mi teda ty náušnice jedny chybí, jo, prosím vás, ale ty už právě jako nosím, jo. Tyhle všechny věci jsou teda z Primarku, protože tam mají fakt jako výběr docela dost tady těch různých jako bižů a takhle, no prostě znáte Primark. První mám tady tyhle úplně krásné prstinky, já teda jako někdy je taky nosím, takže jsem ráda, že jsem si koupila takovýhle jako nový. Potom mám tady tyhle náušnice, jsou to normálně klasické jako kruhy, ale takový trošku jako tlustší v různých velikostech, takže to se určitě hodí, protože samozřejmě ne vždycky chci nějaký úplně jako extra velký kruhy, že jo, takže jsem úplně chtěla takovou zásobičku. No a jako poslední jsem si koupila tady tyhle jako zajímavější náušnice, které jsou takový jako dva kruhy v sobě, takže to vypadá jako moc hezky a prostě jsem chtěla takové trošku jako jinačí než prostě basic kruhy, že jo, takže z nich mám moc radost a úplně se těším, až je budu nosit. No a to je z mého tady podzimního holu asi úplně všechno. Takže jak jsem říkala, určitě mi do komentářů napište, jaký kousek z tohohle oblečení se vám líbil třeba úplně nejvíc. Zároveň můžete třeba napsat, kde jako ty podzimní různé věci kupujete třeba vy nebo váš oblíbený nějaký obchod. Už si to ráda pročtu. Budu moc ráda za každý like, koment, odběr nebo třeba i sdílení tohoto videa. Jak jsem říkala na začátku, nezapomeňte objednávat můj merch a moji knížku. A my se uvidíme u nějakého dalšího videa, takže zvládejte školu, užívejte podzim, nebo nevím, jak to vedete vy. Já teda to úplně nemám jako nejvíc happy období. Ale tak se to nějak přežijeme, hodně štěstí teda ve škole a my se vidíme zase u dalšího videjka. Tak jo, mějte se krásně a pa pa!